Čau, já tě vítám u mého dalšího videa. Dneska jsem tu s Lukas 007 a hraju takový profi Minecraft, jo. Čau. Luke, pozdrav. Jo, dobrý den. Tak, co budeme dělat, Luky? Tak. Nevím, co ještě ty. Tak jo. Tak půjdeme asi domů. Tady máme profi akvárko. To bylo velice nečekané. Samozřejmě jsem všechno stavil já. Jo. Tak tady máme naše akvárko. Vypadá nádherně. Tady máme našu... No, počkat. Ještě tady máme komín, tam nahoře. A tady máme vlastně takové, kde opíkáme ryby. No, tam jedna zasekla, to nevadí. Tak, tady máme honeycomb block, tady máme postele a tam branchminujeme, tady máme darkout věci a tady máme koš. Tak, v cestky jsou takové, jo. Tady máme vzácné věci. Tohle jsou vzácné, tohle jsou jídlo, tohle je dřevo, něco ze dřeva a saplingy. A tohle je tam raw salmon ve dřevě. Já nevím. Dřeváku. Já tě musím dát sami. Neptejte se nás, proč jsou v tom ty, co jmenuje. Salmony. A jak se tam zasekle, to je... Losos. No, jo. Neptejte se, proč tam máme lososy. Tropické ryby nebyly. Jo. Tady my rybaříme. Předtím to byla sranda, jsem snědl paprfišku, jsem umřel. Jo, tady máme to je náš domeček. Stačí otevřít chat. Tam je to napsané. Jo, tak tady... To jsme trochu jako, víš co? Tady máme naše budka na AFK na slepice. No, prostě AFK, co si farma na slepice. Asi 5krát nám už schořila. Jo, 5krát nám schořila, to je jedno. A doufám, nevadí. Tady je naše farma na dřevo. A tady je můj úžasný vynález. A tady je moje kompostor věc. Přesná pomínu. Tady je náš přístřešek, kde si budeme třeba dávat tady saplinky. Vypadá to nádherně, tady už 2 máme. Creeper! Creeper! Lehně! Kamo, já jsem daleko. Ne! Lehně, nice. Pěkně. A co by se tu vzal? Já nevím. Tak co budeme dělat? Tady má, to je jeskyně. Možná jo, no, jdem tam. Jdeme prostě, oh shit, stále tam. Zabít, nice. A tady se stane ještě zkoumávačka. No tak to úplně nevím, už je tam konec, takže. A tak nic. A jedu ještě ten cobblestone na tohle to všechno. Tady bordel. Ale to jsme byli štěstí, že nám to nevybuchlo. To jo, no. Ještě tady máme pár včelích hůlů, tam je jeden. Ještě kde je jeden? Ještě jeden tady. A potom je tam vzadu. Tady je náš. Naše farma na sugarcane a tady je náš úžasný netherportal, ve kterém jsme byli jednou. Byli jsme tam jednou normálně a tady je naše jezírko. Hrajeme to kolik? 1 den? No, hrajeme to 1 den, takže jako žádná sláva. Mně se líbí, jak jsem to dal takhle do řady a jak to pokácel, tak teď se halabala. No, nevadí. Jo. A jsem to dal tak random. Jestli. Tady jsem. Tak, co budeme dělat? Já bych šel do nedru teď. Au. Já bych šel zaprvé skácal tento strom, protože mě tu strašně se štve. Jo. To se vystříhne. Tak a co budeme dělat? Hlavně na to nezapomeň, jo? Co budeme teda dělat potom, jak pokácíme ten velký strom? Co budeme dělat? Hele, třeba tak nether. Mohli bychom jít do nedru. Ale máme chci moc baráku.
Co když si bouchnu? No, to nebude moc dobrý. Už mám bublinky. Nevím. Asi protože jsem předtím mohla. Tak, takhle. Vezmu si z toho kompostoru věci. Z toho. Tady vezmu pár bone mealů a všechno to bone mealu naše jezírko a pak to sklidíme. Bude pěkně ASMR. Ne. Jo, sklidíme to. No, počkat. Chceme jít do toho nedru. Jako, Jo, tak potom to když tak sklidíme, možná. je tohle vážně záživné pro video sklízení naší farmy. Jsem rád, že jsi to uvědomil. Já to tady stejně to. Mně se líbí, jak tady je random to. Uprostřed je random, víš co. Uprostřed třeba to je random mrkev. Jo, já jsem to tak dával na random a potom jsem to dal, že na jedné straně jsou mrkve a potom víc. Hele, ještě počkej, já udělám 2 postele. Tak tohle je to ASMR sklízení. Zkusíme najít netherite. No tak to ne. Neoznačit to stejně. Jo, dobré. Máme 2 postele. Jo, ok. Nevzal jsem si naše. To je dobře. Ok, pak to sklidíme, když tak. Ale možná. proč to si vezmu ještě zapalovač? Ty Můžeš, no. se nějakou nešťastnou náhodou stal něco s vaším portálem. Což si myslím, že možná stane. Já se jdu ještě uklidit. Tak nejdem, tak budeme spát, protože... Já jsem dal to ještě postele, jo, tak... Tak počkat. Tady bone meal, tak. Ta včela nám za chvilku vletí do našeho branch mineu. Asi chce branch minovat za nás. Jo. Protože letí do skla. Halo, včelko? Jo, dobrý. Já se ještě vykraftím jeden krumpáč. Chceš vykraftit taky? Ne. Když tak mi vykraftí jenom meč. Ok. Tak. A abych se taky mohl vykraftit, tak já si vykraftím meč. Tohle. No, pojď, včelko. Pojď. Tak, dám si krumpáč, lopatku. Ta včelka nám vyletěla. Super. To je bomba, co? Jo, Bomba. a určitě chceme navždy bydlet v takové chajdě. Jo. Samozřejmě. Lepší chajda jako... V nejbližší době se stěhovat neplánujeme. To ne, no. Jako ta střecha tady... Jo, Když tady to ještě dodělám, ale... Jo, to je to. Já si myslím, že to zepředu vypadá. Počkej, já tady ještě zavřu. Já si myslím, že to vypadá v pohodě, takže jsme vykopali. To video bude mít zase půl hodiny. Musíme dělat 8-minutové jak tak. Jo, no. Když už vlastně netočí, tak budeme mít to bak. Co tady sakra dělá zombie? Počkej, nezabiješ ho, dáme ho do ohně. Nalákej ho do ohně. On je chytrý, on je smart. Když do toho ohně, no tak nic. Tak aspoň. Teď mě něco napadlo. Počkat. Teď mě něco napadlo, jo. To, co děláš. Uvidíš. Čau. Jo, tak tohle byla taky dobrá náhledovka. Výborná. Jo, tak už tady nevrčte, já vás zabiju. Lidu! To je škoda, máš to zapalovat, zapal je. Oni nehodí, tak je naše najkemě, já jich také budu.
No tak, já ti s tím asi nepomůžu, no. Ne, je tam moc. Je tam moc. Jako nevím, to jsem neřekl, ale tak aspoň bude mít nějaké zlato. Ať si nezabijou, Já umřu. Nemachaj tam malý! A díky, že jsou blížil ke mně. Au! Nehně. Au! Ubíráš dost radost. Nehně. Než si dávají všichni. No a já nemám meč. Mám. No já mám malo hápek. No tak. Okej, vezmeme si nějaké zlaté věci. To je teda luk, no. Jsme tady vybojovali celou armádu a mám jeden zlatý meč a dvě nagetky. Já mám 3 zlaté meče a 11 nagetků. Tak to určitě stálo za to. Já jsem potřeboval to malo vzduchat. A tady seberu nějaké zlato. Tak máme. Proč tady furt slyším ty prasata? Jo, protože za tebou ještě jdu. Ne. Ne. Já mám jeden život. Ne. Pomoc. Nice. Nechoď po mně. Ne, ty malý. Kamo, pomůžeš mě? Ne, Luke. Ne. Cípni. Teda šikovný. Takže nás zabije jeden malý ten, jo. jeden malý týpek nás oba dva zabil. No, tak to je super. To je fakt výborné teda. Jako říkám mě jako řekni, jako, kde máme jako věci, jako. To taky nevím jako. Nejsi tady, jo. No, to je fakt super, že jich teďka máme na jedné hromadě. Jo no. to je ono. Ty nevím, jaké jsou moje, jaké jsou všechny své věci. Jo no. Počkej, já... Luke, nehýbej se. Nehýbej se, vůbec nic nedělej. A počkej. Jo, nehýbej se, mám pro tebe dárek, no, ještě ne. Ještě si tady musím nějaké věci vzít. Ještě to chce meč a kumpáč. Nějaké meče, rostka na flash. Už nás měla nějaký krumpáč. Sekírka. Kolik ubírá ten meč? Počkej, ještě jsem měl meč jeden, skoro neopravený. Teda skoro ten. A ještě jsem měl jednu sekírku navíc. Počkej, není, tenhle krumpáč je tvůj a tam ten úplně opravený, je myslím můj. Ještě, jo. A ještě 2 lopatky, jednu skoro zničenou, jednu normální. Nezničenou vůbec. Jo. Přesně tak, plus ještě už jenom ironový meč a teda ten krumpáč. Krumpáč. Tak. A 30 torček. Kolik ubírá? Tak a dost víc ubírá, tak jo. 30. Tak. Co jdem dělat? Ale ty mě laskavě vrať můj prut. Já ho nemám. Já fakt nemám. O ne! Au. Může. A já ten prut nemám. Já mám akorát své věci, protože ještě 13 nosa nespadlo to na kde. Jo, mám svůj prut, jo, dobré. No tak to je výborné. Nastaní. Jste, že? To je pohoda. Jo, tak vy nebýt pohoda.
Tak ani mě nehytl, já jsem profesionál. A ty malý, ty jdeš. Já tě chci strčit úplně dolů. Ne, kam jdeš? Jo, tak můžeš spadnout sám, jestli chceš. Papa. Já mám ty 2 postele. Aha. Jo, tak jdem cestu na Netherite. Ne, to asi úplně ne. Jo? Jdeme odbuchnout 2 postele. OK. Tak jako jak chceš. Já se ještě tady jdu tady no, pro to zlato. Tady cestu, kdybys to chtěl odbuchnout, tak Je to veliká zábava tady těžit to zlato celou dobu. no však to je také nápad na video chodit do Netheru. Ano, hodit Podáka těžení Nether zlata. Fortress. No. Kdybychom teda nějakou našli. No hele, a pamatuješ si teda to našeho portálu, to? Myslím 21 minus to si. Hop. S ním ale zhodil. Tak to je super, no. A jak se teď jako chceš dostat spát, jo. Jasný. Jo. Ještě bych natěžil nějaké zlato křemenáč tady. Já jdu teda to postel tady. OK. Bacha, ať tě to nezabije, protože... Jsem profesionál. Jasný, OK. Co mě tlačíš? Mě furt tlačíte, vy. To zombíce divný. Nafoukli jak balón jste, ještě na mě budete tlačit. Tak. Ty teda teď, jo. Teď chceš odbouchnout ty postele. OK. Možná mám nápad, co bychom mohli udělat jako příští video. Ty fuck. Netherite. Co bude v dalším videu? V dalším videu bychom mohli udělat nějaký Minecraft speedrun, kámo. Ještě mě to zabere tak minimálně hodinu, protože já a speedrun to nejde k sobě. Takže tak. No, a jako co teď? Jo, no, dobrý nápad. Můžeme zastavit tu lávu. To bylo lepší. Spadl teďka. Udělám risky skok. Voda, dívej. Luke, dívej. To nevypadá na Netherite. To ne. To úplně ne. Ale jsme ještě docela vysoko. Bohužel. Musíme jít co nejníž. Mám 2,5 stoku těch nuggetek, plus ještě jeden meč. Dobrý. OK, tak jsme v portálu a tam bych to nešla nejníž. Nemáš ještě prosím tě mrkve? Já jsem měl myslím 20 mrkví nebo kolik. Dobře. Pár mrkví, já tím se ještě přidám. Jo. Teď nepotřebuji si myslím. Ale vyhodíme, potřebuji nějaké hnusné fleše. Teď budu tíkat jak flash. Udělám teda ten speedrun, kámo. To bude náběra. Nevím, já možná založím Gast, server, Gast. na kterém budou módy. Jo, no, to bys... bacha! Ne! Počkej, ne tomu portálu! Hlavně nechoď tomu portálu, prosím tě. Nebo on ten portál vybouchne. Běž dál pod za mnou. Dal si luk? Ne. Sakra. Zombified piglin. No, super. Pěkná rána. Máš na to, že jsem se netrefil. Hej ty.
Víš, že když tady udeří ten gaz, tak spadne úplně dolů. Dole, no tak to. Luky doporučoval bych ti jako úplně tam neslat, protože když zničí tu podlahu, tak jako si asi jde, protože se podívej od sebe. A tady, na co to? Co chceš? Počkej, kde jsi? Tady je. Pojď sem. No tak stejně, když ho zabijem, tak nebude mě to. Jdem. Jo, jdem. Vymyslet něco zábavnějšího. To je ona. Tak mám nápad na... Kolik má naše video minut? Jo. Podle mě to bude mě tak 10 už minut. Abych si dal tak 15, tak 20. No tak, to by bylo z našeho let's play všechno. Ne. Byl. Tak určitě nezapomeňte dát like, odběr, Jo, to víš. subscribe a s Bohem. Žádné s Bohem. To jako ještě nekončíme. No to víš, jo. Co jsem myslela, jako, že budeme končit za 10 minut. Ještě nekončí. No tak ještě nakonec teda se myslíme. Jdeme si zarybařit. Ne. Rybaření je extrémní nuda. Já vím, co budeme dělat. To vím. Tady budeme dělat extrémně ASMR věci. Ne. Vypal. Budeme dělat ASMR takovou věc. Takže. Ne. Jestli se toho dotkneš, tak uvidíš. Jo. Tak to víš, jo. Jo, takže omlouvám si za menší střih, protože já jsem musela ještě někam jít. Mě to tady Lukin za mě udělal, jakože celé sklidil. A teď už je to teda dobré. Nevím, co je dobré, ale teď je to hodně dobré, jakože myslím tady ten náš svět. Takže je hodně pěkný, si myslím. Jako, už si nepamatuju, jak jsme začínali, jo. Začínali jsme, myslím tak, že jsme byli někde tady a... Jo, byli jsme v tom Birch Forest. No, potom, a pak jsme myslím... Tam bylo strašně moc mobů, že jsme párkrát umřeli. A potom protože ona byla noc, No. tak šel a našel jsem tuto horu, tak jsem si řekl, že tam si vykopeme něco základního a tak to z toho stal náš barák. Jo, mimochodem máme tady zase toho zombie cosek. Zombie piglina. Cípni. Je nagetka, tady máš dáreček. Au! Co chceš? Nicht? Potem. Jako co chceš? Co chceš ode mě? No, já ti nic nedám. Ono bych udělal takovou ne. Jako vypadá to hodně pěkně. Děkuji, mně se to náš svět líbí. Udělám si screenshot, jsem si udělal. Ano, protože... Dělej si tady screenshoty z F1. Jako spíš F2, ne? To je F2, ne? F1. To tam potom nemáš ty A jo. Odbár a tak. Tak. Počkej, jak se to fotí? Počkej. F2 myslím. F1 a F2. No tak F2 mě nejde. Nevím proč. No. No ale ne, protože když máš tu F1, tak se ti ho nezobrazuje. Ani chat. Já vím, ale když půjdu do chatu, tak jakoby tam nemám nic, jakože bych to vysvětlila. To je jedno. Ani jde. F2. Tak to nevím, počkej. Já si možná, teď se to trochu začíná lagovat. Já si dám asi menší, ale 8 čáků. Ukáž. Tak si dám míň, tak si dám prostě, já nevím, třeba 5 čáků. No, tak to je ještě horší. Ukáž. No, to je ještě horší.
Ukáž, už je to normální? Jo, 150 FPS. Nevím, proč mě to tak droplo, ty FPSka. Kde máte spát? Jo, můžem. Tak se vyspíme. A asi to ukončíme, tenhle díl, protože už nahráváme, jsem se díval, a nahráváme kolem skoro 30 minut, takže to je docela dost. Tak a vždycky to budeme tady končit, takže zase F5. Počkej, jdu trochu do počkej. Já to takhle s tou F5 nevím. Tak. Teď se. Tak. A to by bylo pro dnešní díl všechno. Jestli chcete další díl, hoďte like, Přesně odběr. tak, odběr. A já se na vás, my se na vás budeme těšit u dalšího videa, jestli nějaké zase vyjde. Takže ahoj! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you